začalo to blikat. A blíká tu furt, jo? Jo, a jak máš to takhle? Tak jeď už. Tak vidím celou tu chalupu tady až po tu střížku. No dobré. Tak aby tam byla cesta. No jo, dobré. Tak jeď už. Já pojedu za tebou. Jeď si podle sebe.
Brzy ti smrdí. Co? Brzy ti smrdí, jak jsem... Aha, pak že jo, ty jo. Ty jedeš... Když jedu, když nebrzdím, když ne? Jedu jenom na plynku. Tak něco ti smrdí. Brzda. Ty vole, ale jak? No? No, tak to musí pro. Jedeš jak členec. No, ale... Mám to také? Ne. Mám tu kameru dobře? Jo. Jedem. Thank you.
No.
Dobre? Jo.